trošku, nechceš lízátko? Tak dal bych si. Tak pojď se mnou, mám to ještě víc v autě. Ticha. Vítám vás u rychlých zpráv TV Hovna. Já jsem Milan Vlez do prdel a mám tu pro vás čerstvé zpravodajství z dnešního dopoledne. V ulicích opět řádí pedofil. Dnes dopoledne byl totiž unesen mladý chlapec, kterého pedofil nalákal pravděpodobně na sladkosti. Chlapec je prozatím nezvěstný a celým případem se zabývá policie. Ale máme tu vzkaz pro všechny rodiče. Dávejte si pozor, s kým vaše děti chodí, protože by také mohly skončit ve špatných rukou. Čau kluku. No, Hele, nechtěl bys zaklínače trojku. a jako, co pro to musím udělat? No nic, mám toho v autě plnou krabici, pojď se mnou. Vážně? Jasně, pojď. Super, tak dík. No. Špatná volba, píšile. No. A máš to, ty hajzle. Vítám vás u hlavních zpráv TV Hovna. Já jsem Milan Vlez do prdel a mám tu pro vás zpravodajství z celého dne. A máme tu dobré zprávy hned na začátek. Dnes ráno byl totiž dopaden pedofil, který řádil v ulicích. Byl dopaden mladým chlapcem ze základní školy a díky tomu už se rodiče o své děti bát nemusí. Dostal co pro to.